Dobrý den, vítejte u dalších těšínských minut. Jsme rádi, že se díváte. Od 12. dubna došlo k prvnímu většímu rozvolnění protiepidemických opatření. Své dveře tak čtenářům mohla po několika týdnech otevřít i Českotěšínská městská knihovna. Městská knihovna otevřela od pondělí 12. dubna všechny své pobočky. Na zdejší návštěvníky čeká jen nepatrně zkrácená otevírací doba. Omezený provoz je o 1 hodinu, to znamená zkrácen do 17 hodin, ale domníváme se, že si lidé i tak najdou čas, aby knihovnu mohli navštívit. Na otevření knihoven a možnost jejich osobního navštívení čekalo množství čtenářů. Během prvních několika dní se tak v Českotěšínské knihovně hodně dveře netrhly. Návštěvnost je veliká. Od pondělí lidé hodně chodí a říkají, že už jim bylo smutno, že nemohli knihovnu osobně tak dlouho navštívit. Přestože jsme půjčovali bezkontaktně, ale to už byl trošku omezený provoz. Takže lidé jsou rádi, že mohou zase tady v prostorách knihovny pobít a sami si knihy vybírat. Návštěvníci knihovny musí během její návštěvy samozřejmě dodržovat i nadále nastavená protiepidemická opatření. Opatření, která platí už od začátku, to znamená dezinfekce rukou, odstupy minimálně 2 metry. Nově teď je omezen počet lidí, uživatelů, kteří mohou být v knihovně současně. To znamená, je to podle velikosti knihovny, tak například tady v této knihovně ústřední může být najednou 20 uživatelů. Jinde to je samozřejmě jinak. Nově mohou čtenáři Českotěšínské knihovny vstupovat také do Národní digitální knihovny, která shromažďuje zdigitalizovaná literární díla. Ta jsou standardně chráněna autorským zákonem. Teď, aby byl ten fond více dána možnost veřejnosti ho využívat, tak Národní knihovna jednala s autorskými svazy a tak dále, ministerstvem kultury a podařilo se vytvořit režim, kdy čtenáři nebo uživatelé mohou tu Národní digitální knihovnu více ve větším měřítku využívat. Takže v současné době je to v takovém stádiu, že jsme uzavřeli smlouvu s Národní knihovnou, která umožňuje naší městské knihovně, že můžeme našim čtenářům tuto službu zpřístupnit. Takže teď už čekáme na poslední doladění a v podstatě mohou čtenáři už se hlásit tady k této službě. Jedinou podmínkou je, aby ten zájemce byl registrovaným uživatelem naší knihovny. Knihovna nezahálela ani během svého uzavření. Její zaměstnanci připravili například výstavu zaměřenou na akademického malíře Františka Švidra. Tuto výstavu jsme připravili z toho důvodu, že chystáme literární pořad s Karin Lednickou, autorkou románové kroniky Šikmý kostel, která pojednává o staré Karviné. A protože František Švider je takovým symbolem staré Karviné, protože tam odtud pochází, tam se narodil. On byl natolik významným a vynikajícím umělcem, že kdyby on po studiích odešel do světa, tak by o něm určitě bylo slyšet daleko víc, než když působil tady u nás. Ale o to více si ho ceníme, protože on se věnoval malbě, kresbě, monumentálním dílům, sochařským dílům, byl velmi všestranný a v té drobné výstavě jsme se snažili jenom tak úplně lehce zdokumentovat takové jednotlivosti. Výstava bude k vidění v čítárně a kavárně Avion i hned potom, co se opětovně bude moct otevřít veřejnosti. Ač panuje na našem území v posledních týdnech doslova aprílové počasí, v parcích či lesích můžeme už slyšet bohaté štěbetání ptáků. K vidění jsou stále také i vodní ptáci na tocích. V naší reportáži se dozvíme, jak dopadlo jejich letošní sčítání. Na začátku roku se prakticky po celém světě pravidelně koná mezinárodní sčítání vodních ptáků. Na 20 tisících lokalitách je sčítá asi 11 tisíc dobrovolníků. Pravidelně se sčítá také v České republice, nám nejblíže také na řece Olši na úseku mezi Třincem a Karvinou. Bylo zjištěno nějakých 980 jedinců ptáků dohromady v počtu 17 druhů, co se dá říct, že je poměrně pěkné. Nejběžnějším druhem byla tradičně už to
bývá kachna divoká, ale měli jsme tady i zajímavé výskyty. Vůbec poprvé se tady objevila na Českým Těšínem kachnička karolínská, což je nepůvodní druh. Je to krásná pestrá kachna, ale pochází ze Severní Ameriky, takže předpokládáme, že utekla někde od někud z chovu. Jinak tradičně zimovaly poměrně vzácné čírky obecné. A měli jsme tady i zaznamenané pozorování hohola severního, což je opět takový vzácný a v současné době docela řídce ubývající druh. Občané si možná mohli i v okolí Českého Těšína všimnout zvláštní bílé volavky. Skutečně se tady zdržovala volavka bílá, je to přímo druh, který tady občas nepravidelně zimuje, ale na rybničních soustavách je o něco častější. Z těch dalších zajímavostí, co nás trošku překvapilo, to, že chybě ledňáček říční, což mohlo souviset právě s tuší zimou a se zamrzáváním vodních toků. Letošní výsledek by se dal nazvat průměrným. V předchozích letech se podařilo napočítat i o několik druhů ptáků více. Každoročně se sčítáním ornitologům pomáhají také dobrovolníci. Dobrovolníci třeba z řad skautů, myslivců a tak dále, kdo prostě umí poznávat vodní ptáky, koordinuje to Česká zemědělská univerzita v Praze, jakožto regionální koordinátor, a to vlastně potom, co získá výsledky od všech mapovatelů, tak je potom zašle centrálnímu národnímu koordinátorovi. Takže každý člověk, který sčítá, si vybere nějaký úsek, ať už je to vodní tok nebo vodní nádrž, a o tom víkendu se ji snaží obejít. Samozřejmě nepodaří se nikdy sečíst přesně, kolik těch ptáků je, protože vám neustále přeletují, ale je určitá metodika, jak se vlastně prochází, jak ty ptáky počítat, a vlastně počítá se to srovnatelným způsobem. To znamená, když to každý rok sčítáte stejně, tak prostě máte nějaké přibližné odhady o změnách početnosti. Obecně se dá říci, že se v posledních letech snižuje počet ptactva. Lze to pozorovat nejen na zahradách, ale například také na loukách a na polích. Zejména se to týká ptáků zemědělské krajiny, protože v souvislosti s velmi intenzivním zemědělstvím a tak, jak jsou dneska nastaveny zemědělské dotace, tak podle toho i zemědělci hospodaří a dochází k obrovskému úbytku. Jenom na území České republiky od roku 1982, kdy vlastně se ty počty začaly monitorovat, tak ubylo nějakých 10 milionů ptáků, což je poměrně velké číslo. A samozřejmě i další druhy, jako dříve běžný skřivan polní, koroptev polní, jsou druhy, které dříve měly prostě vysokou početnost a byly prakticky všude, tak dneska je de facto buď vzácně vidíme, anebo už prakticky vůbec. Některé druhy třeba na území České republiky, které v minulosti tady hnízdily, už u nás nehnízdí, třeba drob velký, mandelí hajní, nebo vodouš rudonohy, který je se vázaný na mokřady, tak patří taky mezi vzácné druhy, takže můžeme jmenovat dál. Tyhle seznamy těch polních druhů ptáků se bohužel rozrůstají. Pomoci vytvořit bezpečný domov pro ptáky zdržující se v okolí zahrad a domů může každý obyvatel například vytvořením hnízdní budky. Veškeré informace nejen pro její výrobu, ale například také pro přikrmování ptáků či jejich sčítání je možné nalézt na webové stránce www.birdlife.cz. Filmový festival Kino na hranici už léta neodmyslitelně patří k oběma Těšínům. Zatímco loňský ročník byl po dvou změnách termínu nakonec online, letos je stanoveno nové datum. Tentokrát se vše odehraje v létě. Aktualizované datum Kina na hranici je od 30. července do 4. srpna. Měnit se muselo kvůli známějším filmovým festivalům, které rovněž nebudou ve svých standardních termínech. My jsme nejdříve měli vlastně termín v druhé polovině srpna, ale protože nejsme pouze nějakou regionální přehlídkou, tak na nás mají dosah i právě ty globální věci. To znamená, de facto nás posunul Cannes. Protože se posunul festival Cannes do termínu vlastně Karlových Varů, tak ty se posunuli do našeho termínu. A protože samozřejmě na Karlovy Vary přijdou všichni zajímaví herci a tvůrci, které my taky chceme do Těšína získat, tak jsme se rozhodli ten termín posunout tak, aby jsme právě tohodle mohli dosáhnout. Program festivalu nebude zcela totožný s tím, co se plánovalo pro rok 2020. Program bude částečně podobný, jaký byl vlastně vymyšlený pro ten minulý ročník. Nicméně jsou tady novinky, bude tady vlastně cyklus 90 let Barrandova, což takový vlastně český Hollywood. Bude tady taky cyklus Vyšehradské komety, což jsou vlastně koprodukční filmy právě v rámci Vyšehradské dohody. Začíná to tam vlastně od 98. roku Je třeba zabít Sekala. Končí to posledním snímkem vlastně Agněšky Holland s Ivanem Trojanem v hlavní roli. Vstupenky na festival se začnou prodávat na přelomu dubna a května, tedy v termínu, kdy původně Kino na hranici pravidelně bývalo. Aktuální informace sledujte na webových stránkách www.kinonahranici.cz nebo na jejich Facebooku.
Na začátku dubna to bylo přesně 100 let od poslední jízdy těšínské tramvaje, která jedno desetiletí jezdila na trati po obou březích Olzy. U této příležitosti jsme oslovili člověka, který se historií provozu tohoto dopravního prostředku v Těšíně zabývá. Jmenuje se Maciej Dębieniok a je to spolupracovník Muzea Češin. Protože bydlí v Polsku, tak nám o těšínské tramvaji povyprávěl prostřednictvím online videohovoru. Maciej Dębieniok je tvůrcem webu na adrese tramvaje.muzeumčešin.pl, který mapuje historii těšínských tramvají. Podobně jak v jiných městech Śląska Cieszyńskiego, jak například v Boguminie, v Ostrawie czy v Bielsku, problemem było to, że dworzec kolejowy, kolei żelaznej był oddalony od centrum miasta. No i podobnie w Cieszynie, dworzec, który obecnie jest dworcem w czeskim Cieszynie, był oddalony od centrum administracyjnego miasta, stąd pomysł powstania właśnie linii tramwaju elektrycznego. Plány na vybudování tramvajové tratě v Těšíně byly už v roce 1903. O 6 let později zažádalo město o koncesi k provozování tramvajové dopravy. 12. lutego 1912 roku po raz pierwszy na ulicę miasta Cieszyna wjechał pierwszy wagon tramwaju elektrycznego tejże właśnie linii. Linia to była najkrótszą właśnie w monarchii austro-węgierskiej, miała tylko 1793 metry. W całej przebiegu było 11 przystanków, w tym kilka na żądanie. Zatem no, była naprawdę niezbyt długa. Dodatkowo jeszcze właściwie poza jakby tą zasadniczą linią wybudowano bocznicę, która prowadziła do zajezdni, która znajdowała się przy obecnej ulicy Dojazdowej, tuż obok elektrowni, która dostarczała prąd na potrzeby właśnie tej linii tramwajowej. První den provozu těšínské tramvaje se prodalo 4 tisíce jízdenek. Natomiast w kolejnych latach ta liczba kształtowała się w okolicach 400 tysięcy osób rocznie. Natomiast w okresie I wojny światowej, kiedy do miasta Cieszyna zjeżdżało szereg, no głównie żołnierzy, te liczby stale wzrastały. W roku 1918 to była liczba już ponad miliona osób rocznie. Zatem no, naprawdę niebagatelne to były liczby, ale mówię, związane to było głównie z tym, że w okresie pierwszej wojny pojawiali się tutaj żołnierze, którzy głównie korzystali z tego środka transportu. Po skończeniu I światowej walki se Rakousko-Uhersko rozpadło na samostatne státy, Polską Republiku a Československo. Pro těšínskou tramvaj to we swym důsledku znamenalo koniec. Pojawiały się tutaj problemy, szczególnie jeżeli chodzi o most graniczny, dlatego że tramwaj tam dosyć długo oczekiwał na kontrolę zarówno czeskich czy czechosłowackich celników, jak i polskich celników ze względu na szalejący przemyt. Pojawiały się również problemy z walutą, no bo wcześniej była to waluta Austro-Węgier, tak, koronę i halerze Austro-Węgier, natomiast później były tutaj dwie różne waluty. Teraz jaki przyjąć kurs wymiany, czy tylko w markach polskich, czy tylko w czeskich koronach, jak to wszystko podzielić. Te spory, ale przede wszystkim nierentowność tej linii ostatecznie spowodowały, że w kwietniu 21 roku zakończyła ona swoje kursowanie, ale no, mówię, pod koniec rzeczywiście była to linia międzynarodowa, czechosłowacko-polska. Po zůstatku trati těšínské tramvaje se do dneška zachovalo poměrně málo. W Cieszynie dosyć szybko zlikwidowano szyny, które znajdowały się w centrum miasta. Natomiast w czeskim Cieszynie i na skrajnych, że tak powiem, odcinkach linii tramwajowej w polskim Cieszynie te szyny istniały jeszcze do lat 30. Do obecnej chwili na budynkach niektórych tylko pozostały również takie zabytkowe, ozdobne rozety do zawieszenia elektrycznej sieci trakcyjnej. Jeżeli chodzi o pozostałości inne, no to właściwie tylko dzwonek tramwaju zachował się do czasów dzisiejszych. Wszystkie wagony po przewiezieniu do Łodzi i kursowaniu do 1959 roku zostały no, zutylizowane, rozebrane, więc żaden nie zachował się do czasów obecnych. Dzwonek, fragment szyny, fragment słupa elektrycznej sieci trakcyjnej są do obejrzenia w Muzeum Śląska Cieszyńskiego w Cieszynie. Český Těšín a Češin se přednedávnem spojili do projektu, jehož výsledkem má být připomínka tramvajové tratě na několika místech. Myślano oczywiście tylko i wyłącznie o atrakcji turystycznej, nie o regularnej linii, która miałaby transportować ludzi i zarabiać na siebie. Jednakże koszty, jakie przy tym musiałyby być poniesione, są tak ogromne, że ani Českého Těšina, ani Těšina, ani tych dwóch miast razem wziętych nie stać na odtworzenie tej linii. Obecnie no, prowadzi się remont ulicy Głębokiej, zostanie tam umieszczony symboliczny fragment szyny. Po stronie czeskiej też, z tego co wiem, przed budynkiem dworca również zostanie zamontowany fragment szyn, które będą upamiętniały ten tramwaj. Myślę, że jak na razie jest to wystarczające, natomiast o planach przywrócenia linii tramwajowej, która woziłaby ludzi, no na razie musimy zapomnieć. I przez to Maciej Dębieniok poważuje památku těšínské tramwaje za důležitou.
Tramwaj myślę, że jest takim idealnym środkiem do tego, aby te dwa miasta, które są od 1920 roku rozdzielne, połączyć. No bo głównie o to chodzi. Nie chodzi o to, żeby to był tramwaj polski, czeski czy tramwaj europejski, ale żeby był nasz, tak? Że te dwa miasta, które są rozdzielone, faktycznie stanowią jeden organizm i nie ma to znaczenia, czy ktoś jest Polakiem, czy ktoś jest Czechem, czy może nie daj Boże Niemcem, bo tak naprawdę chodzi o to, że jesteśmy wszyscy razem. Czy jesteśmy w Unii Europejskiej? No tak, to w jakiś sposób spaja, ale przede wszystkim ten tramwaj miałby łączyć, gdyż podział tego miasta spowodował właśnie, że on przestał funkcjonować. Těšínské minuty jsou na konci. Já vám, milí přátelé, děkuji za pozornost a těším se někdy opět na viděnou.